Jezví je zítra, to je 4. května a v sobotu 5. května na Sokolském ostrově v Českých Budějovicích na Majálesu najdeš mě s kamerou, anebo lépe já si najdu tebe. Co to znamená? Když spolu natočíme krátký video, dáme ho na Facebook a ty budeš mít nejvíc lajků, můžeš vyhrát oblečení v hodnotě 20 000 korun. Je to jednoduchý, stačí proto udělat jednu věc a to říct na kameru, co máš, co nikdo jiný nemá. Yes we have. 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 Mám všech pět pohromadě. Já mám ty nejlepší beaty, yeah. Mám to, mámo, jsem ve finále. Pičo, vole, mám tu nejlepší ránu na světě. Já mám takový hlas, že... Yes, he has. And I have a face like Molotov.